Takže, nazdárek lidi, tady je Dudlák a chci vás přivítat u dnešního streamu ze hry Disco Simulator. Jestli vás někdy napadlo, ježišmarja, ta hudba je strašně nějak moc nízko na hlas, asi si to vůbec nevšim, trošičku zvýšíme, počkat. Vítám tě, Dané, vítám tě na našem streamu. Já teďkon musím nějakým způsobem dát volume, aby to bylo tak jako nějak přibližně relativně slyšet, aniž by to mě to nějakým svým způsobem já jsem totiž nedal to. OK, tak znova. Bude tady dneska, tady bude hrozný disco. Safe, close, OK. Nicméně Disco Simulator, co to asi tak může být? Disco Simulator je věc, nebo je hra, kde vy vlastníte svůj vlastní disco klub a zkrátka staráte se o něj. Já jsem si to včera zkoušel a nebylo to špatný, čekal jsem trošičku něco horšího, ale je tady fakt jako celkem dost možností, dokonce není to jenom o tom, že jakože byste tady poslouchali nějakou prostě hnusnou muziku, to vám všechno ukážu, ale jak tady můžete vidět v options, vy si tady můžete dokonce dát vlastní muziku, že si tam můžete dát jakoukoliv muziku chcete, něco co máte rádi nebo něco takového, to samý různý věci a je tady prostě takový ty normální. Takže už v tomhle tom si myslím, že tato hra je celkem dobrá, že vás nenutí poslouchat něco, co třeba nemáte rádi, nebo pokud rádi posloucháte nějakou zkrátka svoji muziku, tak vy můžete zkrátka poslouchat u této hry vlastní muziku, která prakticky bude hrát v tom disco simulátoru, i když to nemusí být úplně disco, nemusí to být právě úplně disco. Nicméně, o čem disco simulátor je? Jak jsem říkal, budete mít svůj vlastní klub, který nějakým způsobem musíte provozovat. A tak se na to hnedka podíváme. Dáme se tady novou hru a začíná to výběrem vašeho vlastně manažera. Já v tuhle tu chvíli mám možnosti pouze Martu, která její bonusy jsou, že začínáme s 5000 penězma navíc a vybavení našeho klubu bude o 10% levnější. Můžeme mít tady Grega, který má, že eventy jsou a 20% levnější a že začínám se standardním disco upgradem. To vám všechno ukážu později. Pak je tady samozřejmě Sylvie, Simon, Rosa, Ray a tadyhle Alstrayer. Ježišmarja, to je hrozný. Hrozný jazykolam. A tyhle ty ostatní vlastně manažery těchto klubů vy musíte jakoby odemknout právě hraním různých vlastně obtížnosti různých věcí, co znamená. Minule jsem hrál za Martu a vzal jsem si nějaký disco klub, kterou jsem zvládnul, což znamená, že jsem objevil Greg, takže já si teďko nově vezmu Grega, který, že eventy jsou o 20% levnější a že začínám se standardním disco upgradem. Všechno vám ukážu, je to velice, velice jednoduché. Znamená, ve chvíli, když jsme si vlastně vybrali našeho manažera disco, tak samozřejmě potřebujeme i mít nějaký to umístění, nějaký to místo, kde náš disco klub bude. A my si tu můžem vybrat. Hi Felix, ciao, how are you doing? Today I stream a disco simulator. No, it's not disco necessary, but yes, this game looks really good, and I think it's really good in my opinion. My si můžeme vybrat, samozřejmě mám tady Los Palmos The Fire, který jsem vlastně udělal minule, což znamená, tadyhle dole máte to, co musíte splnit, vlastně tu podmínku, abyste se dostali dál, co znamená, kdybych si vybral Los Palmos, tak musím organizovat jeden event. Tadyhle, že musím skončit jednu noc s 100 tisíci. Což znamená, musím mít 100 tisíc, ne vydělat 100 tisíc, myslím si, že to je velký, že to je jako docela nutný. Samozřejmě každý tenhle ten disco klub, když se podíváte, tak těch disco klubů je samozřejmě víc, je tady jako prostě asi 9 disco klubů, kdy tyhle ty ostatní ještě mám uzamčený, protože musím samozřejmě předtím udělat ještě nějaký jiný. To znamená, já si myslím, že Los Palmos je pro mě teď ten disco klub, nebo místo toho disco klubu, kam teďko já půjdu, takže si vybereme Los Palmos, což znamená, naším hlavním cílem je organizovat nějaký event.
nebo nějakou událost. Znamená, to bude velice jednoduchý, nicméně budu muset udělat pár jakoby věcí. Samozřejmě ten Greg mi v tom trošičku pomůže, protože on už má nastavený perk DJ, takže vlastně eventy si můžu zapnout skoro kdykoliv, ale samozřejmě k tomu nám něco ještě bude chybět. Pak je tady cameo a pojď na to se podíváme ještě tak dál, takže dáme si next a tady je vlastně takový trošičku shrnutí toho, že máme teda Grega, že máme Los Palmos, co máme teda udělat. Dáme si teda název našeho klubu. Jako v tuhletu chvíli ten klub nemůže být jinačí než Dudla Disco, protože to je disco simulátor. A my si tady ještě můžeme vybrat si standardní mod, což znamená, to je takový to normální hraní, nebo kreativ mod, což znamená, můžete si tam dělat prakticky cokoliv. I want to say that I'm really sorry for the messages I know already, sorry, but I feel that it's completely okay. You don't wake me up. I see your messages in the evening, and I'm I little loud, but it's completely okay. Dobrý, když tohle to teda máme teda nastavený standard mod, nechci žádný kreativ mod, protože ježišmarja, nejsme tady od kreativu, ale abychom hráli prostě tvrdou disco hru, kde si musíme svůj klub samozřejmě dát dohromady. Co znamená, dáme start game. Hra se nám samozřejmě načte a náš hlavní objektiv, nebo to, co musíme tady správně v tuto chvíli udělat, je, že musíme organizovat jeden event, co znamená, musíme organizovat jeden den nějaký disco event, který nám samozřejmě pomůže s DJem, nicméně na to, aby jsme mohli si přivolat DJe, protože samozřejmě DJové nepřijdou jen tak někdy, jenom když si je zaplatíš, ale náš disco klub musí mít nějakou prestiž, nějakou reputaci a samozřejmě musí ten disco klub nějakým způsobem vypadat. A na to se rovnou i podíváme hned, jak se nám hra načte a tak, tohleto je náš prázdnej disco klub. Jak vidíte, je to taková kostička tady takhle. Máme tady jeden vstup, kde jsou tady 4 místa pro vyhazovače. Co znamená, první věc, co určitě musím se tady podívat do zaměstnancům a prvního zaměstnance koupíme tadyhle nějakýho sekuritáka. Jak vidíte, máme tady dohromady k výběru celkem dost sekuritáků. Nicméně liší se v tom, kolik jim zaplatíme, samozřejmě jakou mají rychlost a podobně. A abych pravdu řekl, work efficiency 115 a work efficiency 100 za mě není nic obrovského, což znamená, je to za mě dost malinkatý. A jako 80 za den a tady jako 200 na den je opravdu velký rozdíl. Což znamená, já si tady najmu, kolik máme, 30 lidí, to zvládne klidně jeden vyhazovač, takže my si tady koupíme jednoho vyhazovače. Tak, tadyhle vpravo musíme vidět, nebo vidíte, co já potřebuju mít jako správný diskoklubař. Což znamená, musíme mít bar. Přijde nám nějakých 30 lidí, což znamená, není to nic hroznýho, což znamená, my první, co uděláme, tak tady koupíme nějaký bar. Jelikož chci mít krásný bar a trošičku samozřejmě svítivej, tak tu mám možnost buď takovýhleho stolu barovýho, vypadá asi jakoby takhle nějak. Po případě mám možnost takovýhleho stolu barovýho, ten je trošičku větší a získává trošičku jakoby víc prestiží pro náš klub, takže to je to, co budu potřebovat. But I feel much better, I don't feel like after some heart exhaustion I feel healthy. It's really good, I think it's good, it's good news and I'm really glad to you feel better and healthy and you can work again on your book or you can do some different things. I sent you some games and you can start playing games if you want. Tak, disco simulator. Máme teda tady bar, co znamená? Jak já si to tady vymyslím, aby mi to nějakým způsobem jako fungovalo? Co znamená? Já si tady udělám takový jenom jakoby pomyslný nějaký části. Což znamená, já bych mohl tenhle ten bar klidně hodit takhle ke vstupu. Já si myslím, že to není vůbec blbej nápad, že bychom tady hned ke vstupu hodili tenhle ten bar. Tak. Co v tuhle tu chvíli tenhle ten bar značí? Značí, že nemám nastavenou frontu, protože lidi budou do toho baru chodit po nějaký frontě a nemám tady žádného zaměstnance. To znamená, zaměstnance můžeme dát rovnou, takže máme tady jednu zase to samý, work efficiency 115, dole je 100 za stovku a ten je za 200, což znamená za mě pořád lepší si tady v tuhle tu chvíli na začátek pořídit Franka, protože Frank sice nebude pracovat tak rychle, ale přijde zase jenom 30 lidí, já si myslím, že tolik
tolik zase pít lidi teďko ještě nebudou. Jsme druhá věc, co musíme, tak musíme tady nějakým způsobem nastavit, kudy oni vlastně budou tvořit frontu. Co znamená, my si klikneme na ten bar a tady si můžeme dát vlastně frontu. Co znamená, já můžu udělat takovýho nějakýho hada, že bychom to klidně udělali takhle skoro okolo dveří. Aha, tady mi to nejde. To je divný, aby začali takhle, ok, dobře, takhle to nebude, což znamená tyhle ty tím pádem zase odendáme a tím pádem půjdeme na druhou stranu, půjdeme tady uděláme, potom můžeme udělat něco takovýhleho a můžu se ty lidi jakoby nějakým způsobem takhle uděláme trošičku takhle víc stop, protože dobrý, tady už to nebude. Dobrý, já si myslím, že tohleto s tím bude stačit, protože ne všichni půjdou se hned samozřejmě na bar, takže to je další věc. Proč jsem udělal tady vzadu tuhletu část, vám vysvětlím možná trošičku později. My si tady můžeme naprosto hrát, co znamená, já tady klidně můžu začít vytvářet nějaký základní zdi, což znamená, kdybych chtěl vytvořit tady zeď, aby prostě zatím byla zeď, tak uděláme prostě úplně čistě zeď takhle, abych ne tohleto místo nějakým způsobem oddělili. Co dál s ním budu dělat, to uvidíte až trošičku později. Jsem jediný, komu takovýhle simulátory, prakticky cokoliv, přijdou strašně divný. Hele, je to strašně divný simulátor, ale jako, já jsem se toho na začátek trošku bál, ale nakonec to nebylo tak hrozný. Samozřejmě tuhletu stěnu klidně za tím barem nemusíme mít takovouhle úplně hnusně cihlovanou, ale můžeme si tady vymyslet něco třeba jako takovýhle, že uděláme prostě tyhle barvu, tuhle barvu a tuhle barvu, ať je to prostě trošičku veselější, tak tím bychom měli vyřešený stěny. Samozřejmě můžeme ve stěnách, můžeme mít třeba takovouhle půl stěnu, můžeme mít tady jako stěnu s oknem, můžeme mít tady stěnu s větším oknem, můžeme mít tady stěnu ještě s větším oknem, jenom kdybyste chtěli, tak si s tímhle tím můžete nějakým způsobem hrát. But the first thing I did today, I got 5 emails from different stores about confirming my orders which I made yesterday. What you buy? You write me, you buy the games, something else you buy. Za tou zdí bys pak mohl mít záchody a pak bys to mohl čipovat přímo z toho. Hele, taky mě to napadlo, neboj se, záchody tady samozřejmě budou a jsou vlastně jako součástí, ale to ještě není, já jsem chtěl tady mluvit, co se týče jakoby songlistu. Vy si tady můžete fakt jako vymyslet, tohleto, co tady je, není nic mýho, ale standardně ve hře. Vy si tady můžete dát klidně chill, můžete si tady dát techno, můžete si dát kyberrock, můžete si dát rock, power metal, můžete tady mít dubstep, industrial a tak dále, co znamená, já si pro... Pořád mi přijde ta hudba trošičku jakoby nižší. Nicméně, co bysme, já nevím, si kyberrock, co vy na to? Budeme mít diskoklub, kterým se bude hrát si kyberrock, prostě jo, hele, diskoklub, kyberrock, jasně, dobrý, v pohodě. Diskoklub, jo, to tak jako, dobrý, v pohodě. Tak, tím jsme vyřešili bar. Nicméně, další věc, co my budeme muset řešit, tak samozřejmě, jak už teda tady Dan nakousnul, budeme řešit toalety. Já si myslím, že toalety bychom mohli dát klidně tady do tohoto rohu. Tady do toho je docela dost místa, takže klidně bych ty toalety dal sem. Protože pak by tady byl teoreticky druhý bar, ten by se mohl dát sem, kdyby náhodou lidi chtěli jako hrozně moc jít. A tady bychom potom měli vlastně tu hlavní stage, kde by prostě byl potom ten DJ a podobně. Takže, další věc teda, my si musíme podívat sem a musíme teda toalety. Toalety jsou tu jakoby úplně jako standardní, kde si vy si můžete vybrat vlastně dekorativní prvky, jakože takováhle. Můžete si samozřejmě vybrat i různý barevný kombinace. To není vůbec špatný. Různý barevný kombinace, jako třeba červeno-modrou, to taky vůbec nevypadá blbě. To znamená, vyhodíme tady zatím jedny a druhý toalety. Já si myslím, že zatím tohleto by mohlo stačit, kdy samozřejmě později taky musíme tadyhle nastavit nějakou frontu, to tak bohužel u těch věcí prostě bude a tu frontu bychom mohli dále posunout. Bude to vypadat divně, ale posunujeme tímhle tím stylem. Kdyby tu náhodou začalo být strašně moc lidí, protože 30 lidí na začátek není vůbec nic, jakoby nic hroznýho. Vítám tě, Dane Nováku. Takže to je tato věc a teďkon samozřejmě další věc.
Kde se teda bude hlavně tančit? Bude se teda hlavně tančit asi v tomhletom prostoru, co znamená tady tenhle prostor. Znamená, dáme si speakery, ne, Dead Force ještě nedáme, dáme si speakery a dáme si prostě ty nejlepší, protože tyhle ty jsou na, tyhle ty dva můžete dát na zeď, tenhle ten se dá na zem a tenhle ten se musím, že dává taky na zem. Jo, ten se taky dává na zem. Já si vezmu tyhle ty na zeď, protože myslím si, že na tu zeď jsou takový trošku za mě lepší. A tím pádem dáme ho... Tak, dáme ho tímhletím směrem. Tak. Jeden speaker bychom dali takhle sem. Dáme třeba červený, můžeme si udělat červený. A ten bych dal, no tak. Červený bych dal nějakým tímhletím směrem, nějak jako takhle. Jo, tak tenhle, tohleto místo bych chtěl mít teda vyhrazený pro, hlavně pro tancování. A pro jistotu, protože vím, že se tady v této hře věci hrozně rádi jako ničej, tak bych dal ještě jeden speaker sem a ten by mohl být, aha, ten už nemůžu přemalovat, počkej, můžu ho přemalovat, nemůžu ho přemalovat, můžu ho jedině, počkej, nechám ho červený, ona jako ta barva vůbec nehraje roli svým způsobem, jenom prostě si tady můžete udělat vlastně cokoliv chcete. Co znamená, tohleto místo je to hlavní místo, kde lidi budou tancovat, což znamená, dáme si teda dance floory a samozřejmě můžete si tu vybrat zase z hromadu různých jakoby angles a tyhle angles, který dokonce mění barvu, jak vidíte, ale tohle já nebudu chtít, tohle já všechno takhle hezky porozprodám, protože mi se tady samozřejmě líbí tyhle ty, protože jak vidíte mají prestiž, tuhle tu decorative points mají nejvyšší a na to, abych já dokázal vlastně udělat první event s naším DJem, potřebuju 500 pointů prestiže a potřebuju 250 pointů reputace. Reputaci získávám za to, když mám ten svůj klub a funguje to, a prestiž získávám právě tím, co tam mám. Co znamená, já samozřejmě bych chtěl asi tohleto, ale nejdřív bychom si tady vlastně mohli dát tu DJskou stage. Je to zatím takováhle standardní, myslím si, že bychom ji mohli tadyhle postavit přímo pod ten reprák, tadyhle. Bude to aspoň relativně v tom, jako relativně, ale jo, já si myslím, že to tak hrozný není, dokonce mohli bychom, aby jsme tomu trošičku přidali, jakože tak bychom mohli dát ještě dva speakery tímhletím způsobem, tak. A jenom kam mi to tak zasahuje. Zasahuje mi to takhle, no to vytříme, využijeme to trošičku jinak. Dobrý, dance floor. Samozřejmě dance floor si myslím, že by mělo být přímo před tím DJem, což znamená, když uděláme dance floor takhle, to bude v pohodě. Tady bychom to tím pádem mohli dát ještě tadyhle o jedno. Mě neukazuješ teďko. Já totiž úplně nevím, ale jo, hele, to ještě dobře. Tady by se klidně vešel ještě jeden dance floor a tady jsem prakticky jako optimal. Což znamená, ale ne, co jsem to tady udělal? Dobrý, nic jsem asi tady neudělal. Dobrý. Takže máme tady nějaký základní dance floory, ale to je za mě málo prostě. První prostě dance floor, ty musí být opravdu hodný. Toaster, some painting, tires of for motorbike, doors handle and 10 toilet paper packs. Goodbye. Tak, trošičku zvětšíme tenhle ten disco, tuto disco záležitost. Myslím si, že tohle to by zatím mohlo stačit jakožto disco klub. Já nevím, jestli jste někdy byl v disco klubech, já teda moc ne, ale nějak takhle si to představuju. Takže tohle to je ten disco dance floor. Pak tu máme teda ještě nějaký odpadky, protože, co si budem povídat, odpadků tu pár bude, což znamená, vím, že se to zdá trošičku nevkusný, ale já potřebuji tady rozházet pár odpadkových košů. Třeba odpadkový koše i tady, odpadkový koš by mohl být i tadyhle někde vedle záchodu, sem se nějaké vejde, pro jistotu ho dáme zatím i sem, ale ten budeme za chvilku odendávat a myslím si, že zatím, než tadyhle bychom udělali ten druhý bar, tak myslím si, že zatím bychom tady mohli udělat nějaký vlastně takovýhle nějaký úplně základní, úplně někde jako, dobře sem, tak.
úplně koš uprostředka toho. Prostě to by byl celkem vtipný, ale nebudu dělat. What will do with much toilet paper? Toilet paper, nothing eat, nothing want, you can take him into the screen, ježišmar, jak se řekne screen. You can have it in the your flat and use it after. I think it's good buy. If it's good price, it's good buy. Doufám, že to říkám dobře, ale já vím, že moje angličtina je velký špatný. Což znamená, už máme skoro všechno, teďkon v tuhletu chvíli musíme koupit něco, aby si lidi dokázali odpočinout. Což znamená, já tady koupím nějaký sofa, myslím si, že sofa byla za mě zatím vždycky dobrá volba a samozřejmě budu koukat na to, co má nejvyšší tyhle ty decoration pointy, což znamená, dáme tenhle, nebudem tam dávat žádný dřevěný. Takže. OK, tady mi to teďko nevyjde, protože tam je ten speaker. Tak ho dáme takhle, dáme tady do rohu dáme tady takhle dvě, ať tady přímo koukají na DJe, to je úplně dokonalý místo tohleto. Or the door handle. Door handle. What to do with another door handle? I don't know. Really, I don't know. Potom bychom mohli udělat tady takový jako další posezení, někde jako tady. Potom bychom mohli udělat, i když úplně moc jako vedle toalet by se mi to nechtělo dělat. Zatím, než tady bude bar, tak bychom mohli udělat tady takovýhle posezení. To znamená tady, hned vedle koše, ale jo, to je dobrý nápad. Uděláme posezení ještě tady takhle, tak. A teďkon v tuhletu chvíli náš bar má všechno potřebné k tomu, aby mohl být spuštěný. Další možnost, samozřejmě hudba tady víceméně nehraje roli, na tu lidi úplně kašlou, jim je úplně jedno, co se tady hraje, ta hudba je důležitá hlavně pro vás, abyste si tuhletu hru nějakým způsobem užili. A vy tu můžete samozřejmě nastavit ticket price, co znamená vlastně jakoby velikost vstupního, přičemž když bych ho zdražoval, tak se mi snižuje počet lidí, kteří přijdou. Jak vidíte, už to není odhad. To není, že mi přijde 30 lidí, ale odhad je 30. To znamená, kdybych tady dal úplně maximální cenu, tak vlastně mi přijde o 25% méně klientů, než je tadyhle jako odhadem. Takže já tohle to zatím nechám na nule, zatím úplně ani nepotřebuju, i když mohl bych snížit trošičku cenu alkoholu, protože přece jenom otvíráme, máme úplně nový diskoklub, takže to nebude úplně tak jako asi jako známý, což znamená, jak vidíte, přiskočilo mi a už není odhadované množství 33. Tak. Já si myslím, že můj klub je úplně připravený k tomu, aby jsme mohli otevřít. Takže tohleto můžeme si tady vymýšlet samozřejmě i floor, že si tady můžeme dát třeba tuhletu světle zelenou, tadyhle takhle prostě pod bar, aby to prostě vypadalo, aby to vypadalo dobře. Třeba tuhletu červenou kachličku můžeme mít tadyhle prostě pod toaletama, aby se to později líp jako uklízelo, aby jsme věděli, co je prostě jako toaleta, samozřejmě tím si můžeme nabrat nějaký decoration pointy, může to být úplně jakoby jedno, můžu mít třeba tady každý blok nějakým způsobem jinak vybarvený, je to fakt úplně, hele, tady takovýho místa, počkej, tady takovýho místa, no to přidáváme ještě. Oni ty lidi jsou totiž občasně trošičku líní, což znamená, já tady přidám ještě, nepřidám, protože mi už nezbyly peníze, takže víc toho nepřidám. Bohužel došly mi teď v tuto chvíli peníze, co má teď v tuto chvíli mám jedinou možnost, co můžu dělat, je otevřít můj klub. Samozřejmě později si tady budu otevírat nějaký další věci, můžou tady být i normální dekorace. Tyhle ty dekorace přidávají už jenom pouze tu prestiž, co znamená ten decoration pointy. Nic jiného, je to fakt jako jenom dekorace, takže to vám hru nějakým způsobem jakoby nezmění.
A další věc, co je, tak jsou tady samozřejmě upgradey. Vy si tady můžete v té další, v té jednotlivých hrách vlastně kupovat jednotlivý upgradey, je to takový strom, kdy já už mám tohleto base disco, mám objevený, takže to je v pohodě. Samozřejmě tady si můžete objevovat zaměstnance, dekorace, barů, že tam jsou větší bary a přidaný další věci. To vám všechno ukážu, to je, tohle to bylo celkem zajímavý a celkem jako mě to jako nadchlo. Pak jsou samozřejmě pohodlnější a pohodlnější věci, co na lidi na tom budou strávit víc času nebo méně času, já nevím přesně. Pak je tady plánovač, když se hra rozběhne, tak vy si tady můžete na ty jednotlivý dny, na všechny ty dny v týdnu, vymyslet právě nějaký tyhle ty eventy. Co znamená, můžeme si tady vybrat DJ Erika, DJ Laru nebo DJ Buhira. Samozřejmě některých DJů tady spozdějí víc, ale potřebovali byste jako větší rank. Nicméně, jak říkám, na to, aby jsme si mohli pozvat DJe Erika, potřebuju mít DJ scénu. DJ scénu mám, takže to je v pohodě, ale já potřebuju 250 reputace. Reputace jsou tyhle ty hvězdičky, hned vám ukážu, jak se to dá naskákat, jakých bude víc a víc a víc. A pak samozřejmě potřebuju 500 club decoration, což má v tuto chvíli 316. A víc toho teďko neudělám, protože si víc toho koupit nemůžu. Co znamená, tady jsou potom ještě vlastně vaše level disco, tedy když máte tu reputaci, tak to je furt mít a mít víc a víc. Co znamená, když dojdu potom reputace 500 a decoration 500 a budu mít 5 upgradeů, tak moje tikety budou zase jakoby trošičku dražší o 10 vlastně dolárků, takže si budu vydělávat víc a tak dále a tak dále. Jedeš tak chviličku. Já si myslím, že v tuhletu chvíli je náš bar úplně připravený k tomu, aby jsme otevřeli první noc. Jak vidíte, dneska je úterý 1.4.2015. Tak. Disco startuje, jak začínáme v 8 hodin večer a jak vidíte, náš vyhazovač, náš tady člověk teď přijímá první lidi. A první člověk přišel k nám do baru a kam schválně půjde jako první věc? Ano, přesně. První věc, když přijdete do baru, jdete si sednout. To je přece jasný. Máme tady další ženskou, která přišla a měla asi stejný nápad jako týpek. Třeba se znají, třeba tady jsou společně. Další týpek, samozřejmě, co první můžete udělat, než přijdete do baru, než jít na záchod. To je samozřejmě jasný. Co znamená, ve chvíli, kdy vy máte vlastně, kdy máte puštěné své disco, máte tady možnost samozřejmě zrychlovat čas. Můžeme tu mít jakoby jednoukrát, dvakrát, třikrát, můžete samozřejmě časy stopnout. Je to celkem důležitý, protože občasně se tady bude dělat více věcí najednou, to vám všechno ukážu. Tak, máme tady nové statistiky, kolik lidí je aktuálně v baru. Kolika lidem se to líbí, kolik lidí je neutrálních, takže ještě jako neví, jak si se rozhodli, kolik lidí je naštvaných. Potom, že v tuto chvíli jsou obsazený dvě místa na tancování z 64, který já tady mám. Co znamená, i kdyby všichni šli na disco, šli tancovat, takže to je v pohodě. To je úplně v pohodě a muselo by tady být přes 60 lidí a ještě k tomu by všichni museli tancovat, aby těch 64 míst se vlastně zabralo. Co znamená, klidně tady můžu tu jednu řadu asi ubrat, protože 64 lidí nikdy nebude tancovat na jednu chvíli. Možná trošičku v těch pozdějších fázích, ale asi ne teď. Dva lidi si teďkon jdou koupit alkohol, jak vidíte, jeden už stojí u baru, za chvilku bude obsluhován tady barmanem, druhý teďkon přichází na to místo a mám vlastně tady dvě místa ze 14, který můžou nějakým způsobem, jako, nebo může můj barman nějakým způsobem obsloužit. Vítám tě, Kubo, vítám tě na našem streamu. Pak je tady vlastně resting, co znamená lidi. Kramusi, vítám tě taky, čau. I say disco, you say party. Disco, party, disco, party, jej. Máme teď puštěný, co máme puštěný? Kyber rock máme teď puštěný. Třeba příští hru si dáme power metal? Jo, zkusíme příští hru power metal, jsem zvědavý, co tam bude za písničky. Nicméně máme teda tady 24 míst k sezení a lidi, aby si mohli odpočinout. A pak tady máme 13 míst jakožto na záchod. Znamená, já si myslím, že zatím to je úplně v pohodě a bude to v pohodě, všichni to uvidíte, jak to bude fungovat. Nicméně pomalinku, ale jistě barman tady obsluhuje
ten člověk si to rozmyslel? OK, dobrý. Paní si už koupila pití, teď si jde s pitím asi sednout, samozřejmě první ten čel zase na záchod. Možná bychom mohli koupit druhýho vyhazovače, protože to se nám asi bude hodit, aby ty lidi šli rychleji do toho diska, protože jak se vidíte, už je skoro 10 hodin a já teprve ve svém disku mám 15 lidí. Solo? Jaký solo? Vidíte, ty už se rovnou tak začali tancovat. A zatím se toho moc neděje. Vy zatím můžete jenom pozorovat, co se děje. Samozřejmě každým vstupem lidí se mi přičítají penízky a tak dále. Samozřejmě, my se můžeme na ty jednotlivý lidi podívat. Třeba se můžeme podívat tady na Alfreda, který v tuhle tu chvíli happy, který přišel, nebo tady v tom disku strávil už hodinu a 10 minut. Zatím utratil $50. Energie mu je trošičku dolů, což znamená, on si určitě za chvilku půjde sednout, aby nabral trošičku energii. Možná si bude i něco koupit k pití a to uvidíme, jak bude chtít. Koukám, že mají stejný talent na tanec jako já. Hele, tady to je. A kdybys viděl ty pracovníky, to je ještě lepší. Nicméně on má nějakým způsobem, že on nepoužívá záchod nebo nemusí používat záchod úplně často. Zajímavý park, každý človíček má jiný perk, každý človíček má intoxikaci, takže můžou se tam tady samozřejmě opít a podobně, k tomu se dostaneme později, až se mi tady pár lidí třeba opije. Nicméně určitě vím, že si budu potřebovat zaměstnat delšího vyhazovače, jak vidíte, tato fronta začíná být celkem dlouhá a lidem asi to není úplně příjemný, který prostě jdou na disco a čekají v této frontě a tam ten vyhazovač to jde, že nepůjdeš. Takže asi tak nějak. Nicméně zatím se toho moc neděje, máme tady DJský pult, ale zatím DJ si pořídit nemůžeme, takže my tuhle chvíli můžeme jenom své disco takhle pozorovat, co se tam děje. A jak říkám, určitě si budu muset koupit dalšího vyhazovače. To bude určitě důležitá věc. Já jsem si myslel, že teda jeden to zvládne, ale jako dobrý. Jak vidíte, byla předpověď 34 lidí. V mém baru už je 29 lidí a taková fronta tady ještě, takže to je ohromně víc než 34. Budem koukat na své statistiky, abych viděl, co přibližně nějakým způsobem jako zlepšit. Vidíte, tady lidi tam jsou, ježišmar, to je úplně party, úplně jej. To je úplně disco party. Určitě budu potřebovat dalšího vyhazovače. A těch lidí, no. Je to velice zajímavé. Já si myslím, že příští den můžu trošičku zvýšit jakoby asi peníze za moji stupenku, protože jako tohle to jako, ježiši Kriste, pro takových lidí, koukejte na to, předpověď 34, už jich mám 34 a tady je furt taková fronta. Potřebuji trošičku snížit počet lidí. Zatím si myslím, že to jde celkem dobře. Myslím si, že můžeme zatím zrychlit trošičku horu, než se stane první věc, která se samozřejmě stane určitě velice brzo. A možná budu potřebovat už udělat i ten druhý bar, co znamená tuhle tu sedací část posunu sem do těchto míst. A něco se stalo! Tak v tuhle tu chvíli se stal vlastně event, co znamená, máme tady takovou minihru. A to znamená, že člověk sem přišel a je na něj trošičku podezření na to, jako že by to zrovna nemuselo být úplně dobrý. Co znamená, tady jsou věci, co my musíme čeknout. Co znamená, musíme zkontrolovat jeho jméno a příjmení, jestli souhlasí na ID kartě i na ticket. Co znamená, tohle to je Holly Young. Holly Young, OK. Jestli tohle to někomu připomíná Paper Please, tak něco takového to teďko je. Co znamená, OK, dobře, Holly Young v tuhle tu chvíli funguje. Další. Pokud ID karta není expirovaná, co znamená, musíme to znamená? Tohle to je na 91, to mě nezajímá, ale expirace je 10.1.2016. Jelikož my máme 1.4.2015, což znamená, ID karta je ještě furt platná, takže to je ještě pořád v pohodě. Jestli tomu člověkovi je 18 let, co znamená, jestli byl narozeným před 1998, byl narozený 1991, to je taky v pohodě. Jestli si zakoupil vstupenku na ten správný den, což znamená, máme 1.4. a on má opravdu na 1.4.2015 21. OK, dobře, sice tu není v 9, je tady až ve 3 hodiny ráno, ale tak to je jeho problém. A potom, jestli název klubu souhlasí, co znamená Dudla Disco. Všechno souhlasí, co znamená, já nemám jediný důvod, proč tohleto člověka nepustit dovnitř. Takže pojď dovnitř, ano, získal jsem 10 reputace, protože jsem neudělal chybu, juhu. Tak, a myslím si, že náš čas tady toho diska,
Ne, já vždycky, já nejsem ten, já nejsem DJ, takže to dělat nemůžu. Nicméně moc lidí teda zatím jako netancuje, zatím v pohodě. A něco se stalo? Tohle to je další věc. V tuhle tu chvíli mi to říká, že tenhle ten reprák je rozbitý. A jelikož já zatím nemám opraváře, to znamená, já musím pustit čas a musím to opravit ručně. To znamená, kliknu na tuhle tu ikonku tyhle tý ruky a musím to držet. Nic jiného nedělám, jenom prostě držet, protože nějak jinak to v tuhle tu chvíli nevyřeším než tímhle tím způsobem. Tada, vyřešeno. Vyřešil jsem reprák za 15 vteřin. A koukáme dál, co by se tady tak jako mohlo ještě dít. Máme 4 hodiny, trošičku si zrychlíme čas. Jak vidíte, lidi už nepřicházejí, co znamená 35, mám 35. Co znamená, lidi už trošičku odcházejí, nevím jestli. A vidíte, mám 14 lidí, bylo naštvaný. Proč jsou lidi naštvaný? Počkej, pojď sem. Ty jsi excited, happy, angry. Proč je angry? Protože... Aha, jasně. To znamená, ona si zatím nekoupila pití, takže je naštvaná. Což znamená, já si myslím, že příště budu muset, že musím udělat ještě jeden bar, protože jak vidíte, lidi tady opravdu čekají jako na pití a zatím se jim prostě nedostává. A máme tady zase něco rozbitýho, jsem si to vůbec nevšiml. Musíme tady. A z toho důvodu jsem teď těch repráků udělal trošičku víc, protože já si myslím, že ty lidi by netancovali, pokud by nebyli v dosahu toho repráku. Což znamená, proto těch repráků tam mám udělaných víc. Kdyby náhodou se právě tím způsobem rozbili, tak aby prostě to bylo pořád v tom dosahu toho zvuku, aby prostě nepřestali jako nepřestali tancovat. Takže druhý reprák opravený, to je v pohodě. Bej takovým klubu střízlivý, tak jsem taky. Je pravda, že tady mám zatím jako jenom jeden bar a ten člověk je takový, no tak tady to teda jako máš, no ale. No tak asi takový pracovní nasazení on má, ale já si myslím, že ty, i kdybych koupil toho nejlepšího nebo zaměstnal toho nejlepšího, tak ono to není o moc rychlejší. Myslím si, že rychlost 100 a 115, jako jsou tam takový nějaký rezervy. Tak trošičku to zrychlíme, protože náš klub bude otevřený pouze do 8 hodiny raní, což znamená už jenom nějakých 10 minut, ne někdy teďkon. Tak, máme po jedné noci, získali jsme prestiž klubu 22, vydělali jsme si 1682 dolarů, když jsme samozřejmě, to je samozřejmě ty, tikety a alkohol, který jsme prodali, minus zaměstnanci, minus pronájem. 18 lidí bylo velice, velice šťastných, 2 lidi byli šťastný, 1 byl ještě furt jako neutrální, 2 byli lehce nešťastný a 12 jich bylo opravdu nešťastný. Co znamená, já si myslím, že tady musím tím pádem udělat trošičku změnu. A to první změna je, že mi přišlo celkem dost lidí a tak, aby jsme to trošičku takhle pohnuli. Aha, počkej, ne, já chci o 10% tak zvýšit tickets a zároveň si tady zaměstnám dalšího vyhazovače, co znamená, to budeš ty. Budem mít teďkon u baru misku, nebo před vchodem mi budou stát 2 vyhazovače, v pohodě. Druhá věc, kterou my teda, nebo já musím udělat, je prodat vlastně celou tuhletu záležitost. Tak, protože já sem hodím další bar, teda pokusím se sem hodit další bar. Kolik stojí? 700, ale jo, to půjde. Což znamená, já hodím ten bar tady takhle do rohu úplně, protože prostě do rohu, tečka. Nemá to žádný jakoby věci a udělám tady jakoby tu frontu nějakým takovýmhle způsobem, jenom tak jako, aby se jako neřeklo takhle a takhle třeba, jo. Mně se to takhle líbí. Což znamená, budeme si tady muset koupit dalšího barmana, což znamená, tady si koupíme druhého barmana, už máme jenom 3200 a musíme sem navrátit takové věci, jako je třeba koš, protože koš je tady důležitý, aby tady nebyl bordel. A samozřejmě důležitá teda věc je, aby se lidi někde usadili, což znamená, říkám, za mě 6 za 300 myslím, že bylo lepší než tohleto, protože tady byly 4. Nebylo! Židle jsou lepší! Židle! OK, jdem tady rozesít pár židlí. Co se týče, jako vůbec si nevšímejte toho, že se to sem vůbec jako nehodí. Tohle ta hra fakt jako úplně neřeší. A uděláme tady nějaký ty zasedací pořadek jako v tom, jako v čekárně, jo? Tak to uděláme takhle. Mohli bychom udělat ještě nějaký cikcak, jako. My si tady, jako já si tady fakt, jako fakt si tady můžete hrát jako třeba tímhle tím způsobem, fakt si tady můžete udělat úplně cokoliv, ono to úplně jako nevadí. Tady hodíme nějaký tyhle ty místa k tomuhle tomu, jenom tady, aby bylo místo na sezení,
Já si myslím, že tohle je úplně super. A já totiž nechci, aby tady ty lidi dělali úplně bordel, takže já tady hodím odpadkovej koš. Co ty jsi za odpadkovej koš? Aha, už vím, já totiž na něj nemám, takže žádný odpadkový koš tady nehodím. Ale já si myslím, že tohle by mi mohlo, tohle to prostě bude fungovat. Minule tady přišlo o mnoho víc lidí, takže já si myslím, naše reputace se bude pomalinku zvyšovat, jak vidíte, máme reputaci už 22. A takže jsem zvýšil trošičku cenu mých vstupenek. Alkohol je furt o 10% levnější, aby prostě lidi byli trošičku šťastnější, protože za vstup se vždycky utratí víc než za alkohol, takže to tím způsobem můžu dělat. A v tuhle tu chvíli je odhadovaný teda 32 klientů. Nevím, kolik jsem měl předtím, myslím, že je 33, bylo tam trošičku víc, my můžeme začít disco. Další den! Máme tady další den a tentokrát tu máme dva vyhazovače, co znamená, ty lidi by měli přijít nebo dostat se dovnitř toho klubu mnohem rychleji. Což znamená, rychlejc bych mohl mít narváno, samozřejmě ženská šla první na záchod, ale nechápu, proč tam šla sama, protože vždycky ženský na záchod chodí minimálně ve dvou, nejlépe v nějaký větší skupince a všichni si teď jdou sednout. Proč jste na disku? Běžte si koupit nějaký pití, běžte si zatancovat, já nevím, něco běžte dělat. Zatím nikdo netancuje, proč nikdo netancuje? Ano! Hej, hned nějaký, vždycky se čeká na toho prvního člověka, na toho prvního odvážlivce, který si prostě jde začít trsat a vždycky se na to hrozně čeká a vždycky se všichni bojí. A vidíš, Franto, nebo počkej, jak on se jmenuje, on to není Franta, on je to Miles a něco se stalo, máme tady minihru na baru a to je taky suprovka. Další věc je úplně super je, že když si pustíte minihru, tak si můžete stopnout hru, takže netlačí vás tady žádný čas, nic vás tady netlačí, což je úplně sorry. Což je úplně super. Sorry, I haven't been here for a while. My girlfriend, they're up a little off. What? Threw up a little... OK. Tak, v tom případě. Nějaký zákazník chce tady Orange Queen, takže my tadyhle v listu těch jako alkoholických nápadů se najdeme Orange Queen a to znamená nějaká takováhle červená věc, nevím, whisky, nevím, neznám, neumím míchat drinky, takže to po mně nechtějte. Pak je tam nějaká sodovka, Coca-Cola, nevím, pomerančová šťáva a jeden pomeranč. Podivu. Ano, máme to správně, získali jsme odměnu ve formě $700, tohle to pro ní byl velice drahý drink, když mi za něj dala $700, ale okej, v pohodě, jako já se tomuhle tomu vůbec neto, a něco se tu děje. Máme tady nějakou věc a máme tady spícího klienta, což znamená, asi můj klub je natolik nudnej, nebo ten člověk je natolik opilej, ano, ten člověk je trošičku, nebo tahle ta ženská Bella je v tuhletu chvíli trošičku opilá a prostě na férovku mi tady usnula. A samozřejmě, kdo by chtěl mít v klubu nějaký spící klienty, já si myslím, že ani ostatním se to nelíbí, co znamená, tohle to vyřeším úplně stejným způsobem, jako když jsem tady opravoval ty repráky, co znamená, já musím pustit a vlastně musím tady odsaď tak jako lehce kurzorem jako vyhnat, ale fakt jako trošičku, jenom trošičku. Tak. Nebo ji probudíme? Tak, probudili jsme ji a uvidíme, co jde dělat. Ona se rozhodla jí tančit, no tak to je úplně super, jen tady zůstaň, Belo. A co se tu děje? Někdo tady nechal nějaký oblečení, takže ho samozřejmě schrábnem, protože proč ne, protože oblečení na party je vždycky něco extra. Vypadá to, že celkem jako dost lidí začalo tancovat a víc lidí tancuje, takže úplně jo, jako tady to jede. Dokonce příště si myslím, že bychom mohli celý tohle, ten taneční parket posunout víc doprava, víc tadyhle dovnitř a třeba tady dát ještě jeden bar, ale nevím, jako jestli to tak bude. Možná, co bychom taky mohli udělat, je, že bychom, ale počkat, něco se děje na záchodech, ne! Zaseknutá kabinka? Poblitá kabinka? Nevím, něco se tam prostě děje, já to musím teď tuhle tu chvíli vyřešit. Dobře, kabinka vyřešená.
Koukám, že vyhazovači nemají teď co dělat, což zase na druhou stranu je to dobrý, protože všichni lidi, kteří sem přijít měli, tak sem vlastně přišli a vypadá to, že se velice baví, že jako můj klub je celkem narvaný a statistiky má celkem dobrý. A všichni samozřejmě na záchodě, co se nedá dělat. Samozřejmě tady později možná budu muset udělat ještě jednu řadu kabinek, ale to zas takový problém nebude. Co teda tato hra měla trošičku problém, a to vlastně v těch stěnách, já jsem se totiž snažil... Vy můžete špehovat lidi na kabinkách, počkej. Ne, neuvidíte to. Počkej. Špehování lidí na kabinkách, tak to. Co tam děláš? Sedíš, aha, poklepáváš nohama, aha, vypadá to, že jsi to tam, běda, jestli to tam nebude čistý. Viděl jsem tě, ovajne. Jak vidíte, tak můj klub zatím v této chvíli funguje úplně z brusu, že všichni jsou šťastní, všichni mají energii, všichni šli na záchod, všichni jsou napití, všichni tancou, je to úplně super. What is the main goal? Main goal of this game is have a super prosper disco club. Then when people are like drink, dance and something else, you must unlock others disco clubs or managements with this little. Ah, došel tady toaletní papír. This little goals, like in this map, I have main goal is... Počkej, moc se to hoděje, počkat. Spící člověk, teď jsem úplně zapomněl, ale ne, to je opilý člověk, to není jako, to není spící člověk, jako opilý, to bude trvat hrozně dlouho. A teď se to tu, a trošku se to kazí. A já rozhodně, jak vidíte, budu potřebovat pomoc, protože já osobně nezvládnu všechno dělat. Jak vidíte, tohle trvá strašně dlouho. Trvalo to asi, já nevím, půl hodiny, než jsem tohohletoho opilýho člověka. A máme to, počkej, další mini hra, ty jsou velice důležitý. Tak zase, Orange Queen, to si můžu pamatovat, nepamatuju si to. Což znamená whisky, tohle tam bylo a tohle tam bylo, že jo? Ano, je, za 700, super, 700 úplně zdarma. A co ty? Drunk client, ok, tak s tímhletím asi není tolik práce jako s tou předtím. Main call in this map is do event with DJ, but I must earn some reputation in this club and decoration points and then I can do event and finish this map. Tak. Tady se nějaký klient, tak je tady všechny probereme. Už to vypadá to zase dobře. Dokonce to vypadá, že 32 lidí je opravdu šťastných, nikdo není neutrální, dokonce nikdo ani není naštvaný. To je jako opravdu výjimka, to se moc často nestává. Dokonce jsme ani neměli žádnou minihru tady s vyhazováním, tady zase někdo zaseknul kabinku, takže Adrian mě už nezajímá, někdo tady zaseknul kabinku. Zase dobrý je to, že když vy to děláte a něco začnete dělat, tak ono to jako zůstane. Není to o tom, že se to předuší a vymaže, ale vy můžete vlastně pokračovat v tom, kde jste byli. No, to už dělat nebudu, stejně už jenom nějakých 5 minut než tam. Ten zbytek už byl. Takže tohle to byl veliký úspěch, kdy jsme získali opravdu hodně peněz, to jsou vlastně 3407, což znamená, já bych se teďko měl podívat. Ano, můžu. Což znamená, já potřebuju zaměstnance. Nicméně, mám 500 dolarů a já si myslím, že mi to nebude stačit úplně na všechny, což znamená, já si teďko musím vybrat, jestli security. Nemůžu security. Ok, dobře. Jelikož se o mém klubu teďkon začalo docela mluvit, což znamená, já potřebuji ještě teďkon lehce snížit počet lidí, což znamená, já teďkon dám na maximum ticket price, což znamená, přijde mi přibližně 32 lidí a ten alkohol furt nechá minus 10%, já si myslím, že to je úplně super. Příštím dnu si uděláme security místnost, najmeme si sekuritáka, po případě, když nám vyjdou peníze, což by nám být měli, tak budeme mít uklízečku, což znamená, stejně toho moc nemůžu dělat, což znamená, já tady nechám rovnou další den, budeme tady koukat, jak naše disco funguje, samozřejmě opravovat věci, které opravit musíme. A lidi už zase přicházejí.
zase na druhou stranu, co si budeme povídat, jako šli byste do takovýhleho diska, představte si, že přijete do diska a tam je vlastně jako pár židlí takhle v nějakých formacích, takovýhle nějaký svítící pult a lidi se tam svíje jak spálení hadry, no nevím, jestli bych do takovýhleho disku klubu šel. Ale rozhodně bych mohl udělat to, že bych celý ten disco, touhletu disco část mohl přesunout lehce doprava, aby ty židle byly blíž tomu baru a tady na druhé straně udělal třeba další židle, popřípadě udělal něco jiného, třeba další záchody, i když jako záchody si myslím, že zatím problém úplně nejsou. Ale zatím to funguje, možná bych mohl trošičku zlepšit tu zem, udělat třeba nějaký chodníček doleva doprava, nevím, potřebuji nahnat ještě nějakých 150 vlastně decoration pointů. Ale zatím lidi se jak srocují většinou v tomhletom rohu, někde tadyhle na začátku, a tady do té druhé části nejdou skoro vůbec. To znamená, já bych možná mohl vymyslet způsob, jak by byli přinuceni jít vlastně jako do té druhé části. A minihra, jedem! Tak, zase Orange Queen, to už si budu pamatovat. Whisky, tohle a tohle. Ano, za 900, juch! I just realized that I didn't let my second job know what I was going to go there now because the what? Počkej, co? Yes, I hope too. I think it's normal people understand this situation. Já si myslím, že to můžeme trošičku jako zrychlit, protože teď se toho opravdu děje trošičku míň. A jak vidíte, moje reputace pomalinku stoupá, už mám reputaci 86, to je za mě úplně super. Lidi sem furt rádi chodí, máme tady zase 32 lidí, předpověď byla 32 lidí, nevím, proč to na začátku úplně tak nevyšlo, ale jako, a máme tady někoho, počkej, někdo tady spí, tak pryč s ním, musíme ho tady odsaď vypráskat, aby šel, že ten diskoklub není o spaní, protože spancí klient tady neutrácí své peníze, takže my ho musíme znova probudit. Běž tancovat, běž si koupit nějaký pít, běž, ano, šla tancovat, to je správné řešení. Zatím dva bary to stíhají úplně v pohodě. Myslím si, že co se týče pití, tak jako tady nemám problém. Co se týče nějakého odpočinku, tak to taky zatím jsme jako v pohodě. Tancování jsme v pohodě a záchody taky zatím nepřekypujou lidma. To znamená tohle. Co jim prodávat dražší lístky, které jim dovolí spát? Myslím, že takhle to tu nefunguje. Já jim chci prodat dražší lístky a hlavně, aby tady nespali, protože od toho diskoklub není. Já potřebuji, aby tady utráceli peníze. A utrácí se za dvě věci. Buď to, že přijdou, to je samozřejmě první věc, a druhá, že si koupí pití. Já nechci, aby mi tady spali. I když jako můžou být unavený, můžou být naštvaný, ale potom tam jsou a máme další minihru, počkej, minihra je důležitější. Takže Insane Mileman Kiss. Ježišmarja, co to je? Ne, tak, Insane Mileman Kiss, to znamená whisky, pomerančová nějaká sodovka, další sodovka a máta, já jako neumím žádný jak se tomu říká, koktejly, už jsem si na to vzpomněl. Kdybyste náhodou někdo věděl, jak se to řekne tady v češtině, nebo jaký je, jako já třeba, já si myslím, že tady nemůžou být jako úplně jako ta Sex on the Beach a hot Beach. Já se v nich nevyznám, to byste mi museli říct vy, co je šampus, nějaká šťáva, energeťák a pomerančová šťáva. Co to je, tohle to vypadá možná jako na vodku, energeťák, sodovku a pomeranč. Raid Boss Zombie. Byste mi musel říct vy, já vůbec neznám tyhle ty koktejly a to byste fakt jako museli říct vy. In my main job they know that I'm sick, but my second job they don't know it. Vítám tě Jane, Matus Čine, vítám tě. I think they got it and...
I hope they wait for you, Nech toho! Oni se smát můžou, ty ne. Já si ti pak budu smát za tu tvojí děvčinu. No a za Angličinu taky. Cože? Ale tohle to není hádka. No, doufám. Jako bylo by to. A máme tady. A pojď to dělat. No. Takhle, tak až takhle. Máme tady zase spící lidi, probrat. Další spící člověk. Ještě hodinu a ne, rozbitej záchod. Začíná to tady být hrozný. Ale začíná mít opravdu problém s tím, že tady jako hodně lidí, ježišmada. Tohleto je asi nějaký těžký klient, protože tohleto trvá strašně dlouho. Hele, záchod je v pohodě, ten úplně nehrozí. Reprák je sice rozbitej, ale to taky vůbec nevadí. Druhá věc, já nevím, jestli tyhle ty závady přejdou do dalšího dne. To asi uvidím teďko, ale já si myslím, že ne, jakože ty, a tam je další spící člověk. Já budu muset hodně vyřešit securityáky. Je další spící klient, tak. Nádhera, viděli jsme si $3,977, což je úplně super, získali jsme 64 prestiže, už máme tuhle tu prestiž, nebo tyhle reputace 150, což znamená, statistiky těch lidí byly celkem vysoký, což znamená, já si myslím, že se nemusím vůbec bát tady dát alkohol na normální cenu, samozřejmě tyhle ty lístky budu prodávat furt prostě s těma 25% navíc, protože, ježiši Kriste, funguje to, proč ne? Tak, nicméně, potřebujeme udělat security station. Ale já se podívám. Ne, tady by byla security station až tadyhle dole. Za 12 000, to děláš srandu. OK, dobře. Teďkon právě to místečko. 1500. Vejdete se sem, kluci. Vejdou se sem. OK, oba dva, dobře. Protože já si trošičku myslím, že budu potřebovat tadyhle dva sekuritáky. Zase vezmu ty dva úplně nejnižší sekuritáky, protože jako 75 za den, to je v pohodě. 150 za den, nevím, a zase work efficiency je zase 100 až 115. Fakt nevím, jaký je mezi tím obrovský rozdíl, ale ten jako peněžní rozdíl tam prostě je a to se mi líbí. Nicméně, kolik mám? 2000... Cože? Ne, ty tam spát nebudou, to už mám vyzkoušené. Ne, to, takhle to tu nefunguje. Ta hra není takhle chytrá. Nicméně mohl bych možná tady udělat místo pro jednoho uklízeče. A jo, uděláme tady uklízeče. A to je právě to místo, proč jsem chtěl tady takovýhle trošičku zázemí. A naštěstí této hře to je úplně jedno, že ten prostě uklízeč tady bude takhle sedět, lidi okolo něho budou chodit. Je mi to úplně jedno. Nicméně máme zařízený vlastně tohleto místo a aby jsme si trošku zvýšili vlastně jakoby tenhle ten decoration, tak si myslím, že bychom mohli tady udělat jako takovýhle vstup, kterým dojdete vlastně takhle sem a tady byste se mohli rozejít tudy a uděláme takovouhle cestičku takhle k baru, přesně k tomu baru a tady uděláme cestičku takhle pro DJ, to je takový červený koberec, tak DJ-ho. It's absolutely not some important job, like my main job, but I can let them know about my... Yes, I think it's really normal thing, I think. Čeku, protáhnem tuhle tu věc a hele, jako já si myslím, že můj bar je úplně jako naprosto připravený. Možná se potom podívám pro nějaký dekorace, i když vlastně je pravda, že tenhle ten bar, počkej, to bychom ještě taky mohli udělat tadyhle nějaký floor pod tímhletím barem, aby to taky prostě bylo nějaký takový, počkej, udělám takhle, tak přesně to udělám to takhle, Ježiši Kriste. Vypadá to úplně úděsně, já vím, ale Ježiši Kriste, zastav mě. Cože? No třeba. Tak, další den.
kdy sem přijde, teď už by mělo přijít 38 klientů, co znamená trošičku zrychlíme hru. A v tuhle tu chvíli já už mám tadyhle zaměstnance, mám teda dva sekuritáky a jednoho uklízeče, protože nic jiného teď jako mít úplně nemůžu. Možná ty židle trošičku na mě, ale ne, nechám to takhle. Oni stejně po té cestě nebudou chodit, oni prostě půjdou tam, kam mají nastavit. Takže my spíš počkáme. A security, hele, nějaký člověk se tady spouzí. Hej, sekuritáku, běž tam. A teď si jeden z těchto človíčků zvedne a já už to nemusím řešit, já už, hele, to už se řeší samo, tohle to já vůbec nechápej. A tenhle ten sekuriták sám přijde, tohle to bohužel opraváře ještě nemám, takže opravy všechny věci budu muset dělat sám, ale co se týče security věcí, už tam prostě půjde ten týpek a půjde si to s tím člověkem prostě vyjednat sám. Jak vidíte, právě to řeší na toho. On ho pustil dovnitř. Byl tam nějaký problém, nevím. Pustil ho, tak asi žádný problém nebyl. Prostě ten člověk měl jenom nějaký něco chtěl třeba vědět, že nevím co, nebudu na tě přemýšlet. Ah, tickets, ano, tohle to mě hrozně baví. Takže, Mason Thomas. Expirace 25.11.22. To je úplně v pohodě. Jestli se narodil před 98, o, narodil se, to je v pohodě. Co další, jestli je den, je to 4.4., ano, 4.4.2015, super, a jestli to je můj klub, ano, je to můj klub, takže já si myslím, že ho můžeme pustit dovnitř. Ano, dostal jsem další 16 reputace, ježišik, tyhle ty minihry mě celkem baví, tyhle ty minihry u těchto vlastně stupenek mě baví asi ze všeho nejvíc. Než jako hledání nějakýho, hele, uklízeči, běž. Jseš placený za to, abys tady něco dělal, tak běž uklízet. A už jsem prodal 1000 drinků, teda ne v této hře, jako kompletně, ne teďkom v této hře, jo, jenom abyste jako si nemysleli, že to je tak jako jednoduchý prodat 1000 drinků. Máme tady jednoho naštvaného člověka. Horší je, že já ho nevidím, já nemůžu tím kliknutím zjistit, který to je, abych věděl, co je za problém. A, sekuriták, běž. Máme tady nějakého spícího, běž. Se zvedl. A, další spící, běž. Máme dva sekuritáky, pro tohle, kvůli tomuhle tomu mám dva sekuritáky. Že očividně tady ty lidi budou spát víc a víc, takže jenom to. Ano, poplácej ho, ty toho taky poplácej po ramenu. Hlavně ať něco začnou dělat, protože... Co se týče lidí venku, nebo těch sekuritáků venku, já si myslím, že tam jsme úplně v pohodě, protože, jak vidíte, je jedna hodina a tady už nikdo nečeká, takže dva nechám a zase někdo spící, běž to vyřešit, tohle řešit já nebudu, od toho mám sekuritáky. Takže ten chudák se nezastaví, prostě musíte se řešit nějaký, pochází tím ale na uhni, já tady musím něco vyřešit. Ano, poplácej ho hezky po zádech, ano, přesně. Tak. Myslím si, že to můžu trošičku zrychlit. Jak jednoduché je vést. A, další spící člověk, pojď sem, sekuritáci řešit. Ona je nadšená! Často prý restuje. Nicméně, myslím si, že náš klub si to vede celkem dobře. Jak vidíte, už to tancování se trošičku rozprostřelo. Všiml jsem si, že ty lidi... Pojď tady, běž, zaměstnanče, neplatím tě od toho, aby si seděl na židli a koukal se na disco. Ty tu musíš makat. Všiml jsem si, že ty lidi hodně často chodí tancovat vždycky tam, kde mají jakoby nějakou tu židli. Co znamená, dokonce mě napadlo dát židle i jako doprostřed toho jako dancing floor, ale to mi přijde už jako trošičku zvrhlý, jakože docela dost zvrhlý. Ale tak hele, zatím to funguje, je to úplně za mě úplně boží. Tak, další spící člověk, takže hned to běžte vyřešit. A tohle to bohužel mi nevyřeší žádný zaměstnanec, protože opraváře ještě teď v tu chvíli nemám. Dokonce to zatím vypadá, že na ní nemám ani moc úplně místo, takže asi tadyhle opravář nebude. Opravářem v této hře asi budu já. Na to ten klub je zase trošičku malinkatej, takže úplně si tady jako nemůžu vyskakovat. Dej tam tyč a třeba uvidíš něco, co vidět nechceš. Já už jsem tě pochopil. No, nevím. Takže, koktejly mě. Jako, není to špatný, jde o to jenom si najít ten správný recept. A také mě Flaming Potion. Okej. Okay. To vypadá
na vodku, bílej rum. That's look like one disco bar in Brussels. Really? And it's a good club or no? Tak. Tyhle ty jako minihry jsou za mě úplně jako super. Je to takový ozvláštnění té hry, ale říkám, asi nejvíc mě baví to s těma tiketama. Asi si pořídím hru Paper Please, protože to bylo celkem super. A nebo jak ona se to jmenovala, ta celní policie, jak tam přijížděly ty auta, ježišmarak, ono se to jmenovalo. To bych si možná mohl taky pořídit, to byla taky celkem zajímavá hra. Tak, trošku zrychlíme čas, jak vidíte, moje statistiky jsou úplně úžasný. Já si myslím, že bych možná pro zvýšení, běž tady pracovat, pro zvýšení vlastně jakoby tržeb, bych možná ten alkohol taky mohl o kousíček zdražit, protože co se týče jakoby týhletý, těch statistik, tak lidi jsou celkem, jsou více než happy. And Brownsville is the most dangerous part of New York. Ouch. If you want to buy some additives, then that, yeah. Okay, I think that's in this game isn't. I never see something dealers in this upgrades. Tak, čím bychom mohli svůj bar zlepšit? Mohli bychom ho zlepšit několika způsoby. Buď bychom si mohli koupit dekorace, ale to by byly jenom dekorace. Mohli bychom trošičku zlepšit bary. To bychom rozhodně mohli. To znamená, tady si za 3 500 koupíme vlastně jakoby větší bary. A hned vám to ukážu. Já se ho teda teďkon asi nekoupit, protože na něj mít nebudu. Ale v tuto tu chvíli můžu mít tenhle ten dlouhej bar. A jak vidíte, já si ho koupit rozhodně můžu. Což znamená? Zrušíme tenhle bar, zrušíme tenhle ten koš a vezmeme tenhle ten dlouhý bar, opravdu dlouhý bar. Jak vidíte, bar je velký, hodíme ho takhle sem a v tuhle tu chvíli zase mu nastavíme, aby ty lidi se tady řadili nějakým tímhletím způsobem. Tady uděláme tohle až dobrý, stačí. Nicméně, v čem tenhle ten bar je lepší? V čem je lepší tenhle ten bar? Tenhle ten bar je rozhodně lepší. Jakože opravdu lepší. A vydržte, já tady jenom koupím zase ten koš. Co to je? Koš chci. Ale jo. Jo, počkej. To tu nikdy předtím nebylo, tohleto. Já ten koš koupím takhle sem. Takhle sem, já si myslím, že bude easy tohleto. Co se týče těch košů, nevím, nevšiml jsem si toho, ale myslím si, že tohleto je poprvé, co tohleto vidím. Co znamená, je zbytečný mít asi koš tady ten koš a tak dále. Prostě musíte mít koše jen tak, jako aby to zabralo celý tohleto prostranství. Zajímavý, tohleto jsem nikdy předtím neviděl, ale fajn, dobrý, koše se mi líbí. A v tuhletu chvíli já potřebuju zaměstnance a musíme si koupit zase baristy a koupím, zase si vezmeme tebe a vezmeme si tebe. Jak vidíte, tenhle ten bar je o trošičku větší, je menší než dva bary vedle sebe a má tady dva zaměstnance. Je to úplně super, já si myslím, že co se týče teďkon, alkohol si u nás budou lidi kupovat opravdu ve velkém. Což znamená, mohl bych udělat to, že bych mohl zlevnit trošičku svoje lístky. Tak, to bych rozhodně mohl. Což znamená, přijde víc lidí, prodá se víc alkoholu. To je celkem asi jako v pohodě. Kdy alkohol... Ne, bude tam víc lidí, bude zkrátka víc lidí. A já ještě udělám jednu věc, uděláme tady další židle, protože proč ne, hele. Tyhle židle jsem dal. Uděláme tady víc míst pro sezení, protože lidi budou potřebovat odpočívat. Takže uděláme takový sezící místečko, takhle 3 naproti sobě. Možná bych tam mohl přidat i stůl. Bude to těsně vedle záchodu. A tak to je jedno, ježišmarja. Ne, já nemám peníze. Sakra, to mi nevyšlo. OK, udělali jsme tady nějaký další místa na sezení. Je to úplně jako strašný. Židle, klapka, zní jako něco z IKEA. Hele, dneska jsme zrovna s přítelkyní byli v IKEA. Zrovna dneska. And it's kind of the unofficial bar. I think it's not our on the map. Then I... Yes. Fine. OK. Dáme si další den a čekám dneska 48 hostů. Co se týče baru, bar by měl jako
tady jsou prostě dva lidi, tady jeden týpek, takže to, co se týče pití, nebojím se, že by lidi nestíhali. Jediný, čeho se trošičku bojím, tak je právě ta, to místo, kde oni můžou odpočívat, protože jako dost lidí tady dost často odpočívá a dost lidí tady jako trošičku spinká, takže z toho důvodu mám dva sekuritáky, který prostě teď kontrolují chvíli, prostě musí makat úplně ze všeho nejvíc. Uvidíme, jak to dva sekuritáci budou stíhat. A už se něco děje. Někdo tady nechal oblečení. Běž to vyřešit, sekuritáku. Let bych možná mohl vyřešit já rychle, než sem dojde ten sekuriták. Neřešit. Oni jsou od toho tady placeni, aby tady sem chodili. Aby to dělali, aby to řešili. Jejich práce. Tak. Ano, vyřešil jsem už 100 incidentů, ale ne, už jsem něco. Tohle, na tohle bohužel ještě člověka nemám, takže tohle to já musím vyřešit sám. A uklid. Já tady zatím budu řešit ten speaker, ten reprák, co tady nefunguje. Ale ne, že by mi ty dva kamarádi nestíhali úplně venku. Uvidíme. Já si myslím, že pokud zvládnou všechnu svoji frontu do půlnoci, což možná asi úplně nezvládnou. Asi, uvidíme. Uvidíme, jak ta fronta, jestli se bude zvětšovat. Já si myslím, že by to, ježmar, to takových lidí, co se tady děje. Já fakt možná budu muset přidat, já budu muset asi vzít dalšího sekuritáka, aby sem dovnitř začalo chodit víc lidí. Protože jak vidíte, je předpokládaný 48 a já už mám uvnitř 45. A tiket, ano, to mě baví, počkej. Takže, Maria Baker, ano. Expirace 2017, to je v pohodě, narozená 1997. Ježmarja, ona je mladoučka. Má štěstí, protože před rokem 2008, takže tady to je úplně v pohodě. Levnej chlast táhne. No já nemám, já mám chlast dobrý, jsem ho zlevňoval? Já vůbec nevím, jestli jsem to zlevnil. OK, dobrý, což znamená ochloupeček, ale ano, může být v mém klubu, protože se narodila před rokem 98. Potom 5.4. to by fungovalo, 2015 v pohodě, 21, je zase sice půlnoc, ale to je jedno. A potom Dudla Disco, je to moje, takže ano. Já ti nevím, ale myslím si, že 7.12.1997 je před 1998 rok. Co znamená 97, 15 a 3, 18. Já vím, že v Americe je plno letos od 20 nebo 21 let. Felix, how old are you must be to buy alcoholic drinks? I think 21 or 20. Jo, 18 plus, což znamená, je to dělaný teda na to, je to dělaný na Ameriku, což znamená, nebo Ameriku, kecám, na Evropu, ale ty vole. Když ti přímo napíše hra, že musí být před rokem 1998 a 7.12.1997 je před 1998. 21, abys mohl legálně pít alkohol v USA. OK. 21. Thanks, Felix. Já jsem to věděl. Já si totiž pamatuju příběh toho, jak nějaký prostě člověk, myslím, že to byla holka, 18letá nebo 19letá, si chtěla splnit sen, letět prostě do New Yorku, do Ameriky, tam si prostě zachlastala a byla zavřená, protože jí prostě nebylo 21, protože u nás je od 18 a v Americe to je od 21. Takže to se celkem divil. Ale OK, chápu, že jí nebylo ještě 18, protože
Kdyby jich mělo být 18, tak je to muselo by to být v roce 7.12.1990. Kecám. Tenhle Mejdan dnešní by měl musel být 7.12.2015. To znamená, mám nějakých 8 měsíců. No, tak prostě yes. We can buy the alcoholics in Czech Republic or I think in Europe in 18. OK, dobře, tak jsme přišli o trošku reputace, protože neumím počítat, protože jsem si to prostě blbě rychle spočítal. Ale dobře. U nás klubu to prostě jede, zatím se tady nic neděje. Nic důležitého. Teda, že jsem teda, jo, do klubu jsem pozval neplnoletou. Ještě, že mě tady nikdo nemůže zavřít. Nikdo na mě nemůže. Přišli jsme o trošku reputace, ale to je v pohodě. To bude úplně v klidu. Ježišmarja. Nikdo mi tady ničí reprebedny. Něco jiného tam dejte. No, AT. Co pak? 15 minut maximálně. Tak si nechci pět, já tam tak koupu přijde. Tak mě. Dej si, já tak koupu přijde. Člověk! Už mi tady někdo spí? Ne? Jo. Ne Emanuel! Ne Emanuel, ale já. Vítám tě Filipe, vítám tě. Tady ten spící, já jsem si koukal na tu ženskou, říkám, ona není spící. To tam spí a on mezi tím spí tady člověk. Zatím můj uklízeč zatím neměl úplně moc práce. Vůbec nevím, prostě je zaměstnaný jenom, aby tam seděl a koukal. Má úplně krásný výhled na to disco, na ty koukolně okolo něho. No. A já si myslím, s narůstajícím počtem lidí, který samozřejmě she say hello to, s narůstajícím počtem vlastně lidí, kteří do mého klubu přichází, bude pomalinku být trošičku problém se záchodem. To znamená, já mám teďkon řešení, nebo jedno řešení mě napadá, že můžu udělat ještě další dvě kabinky takhle jako zrcadlově od tohohle toho. To znamená, to je určitě to, co budu dělat teďkon za chviličku. Koukám, že tenhle ten chlap asi je velice než toho člověka probudí. Ale už máme 5 hodin, je tady 48 lidí, 40. Ježiši Kriste, můj klub je úplně v pohodě! Můj klub je dokonalý, prostě můj klub funguje. Jde to. Na to trošičku chyba, to já vím, jako na co se dá dělat, no. Chyby se prostě stávají, naštěstí telehra to trošičku odpouští. Měl bych už tady měl policii, která by mi klepala na dveře. Dobrý den. My jsme slyšeli takovou hroznou věc. Can I ask you a little bit for something? Yes, you can. I try to answer you. Zase nějaký spící člověk. Pojď sem. Běž tam. Sekuritáku. Ano, 48 lidí je spokojených. Jo. Ježiš, to je boží klub tohleto. Proto mám dva sekuritáky kvůli tomuhle tomu. Okay, super, když to funguje, mně se to tak hrozně líbí. To mi hrozně připomíná, ale puzzle! DJský puzzle. Tohle je velice zajímavá minihra. When you have birthday, long time ago, no. I have birthday, it's not secret thing. I have birthday 11 October. Do you want a year? I am 32. I'm so joking. I'm 32 years old for now. In 12 October I have 33.
Takže DJ minigame. Jde o to, že my teď musíme skládat jako hudbu. Je to úplně naprosto jednoduchý, nicméně nesmím tady dojít úplně do mrtvého bodu, což je tu pár mrtvých bodů, které se dokážou udělat a já to můžu klidně udělat úplně v pohodě. Hele, tuhle skladbu musíme na tuhle skladbu. Klidně bychom tady mohli potom dát ještě další skladbu a tak dále. Nicméně máme tady navazující skladby, co znamená jej! Je to naprosto jako jednoduchá. Tady ta minigame není špatná, mě tolik nebaví, ten Ticket Please je trošičku za mě lepší a hledání v receptech vlastně jakoby nápojů taky není vůbec špatný. Not 11, 12, I maybe say something wrong, 12 October. A konečně! Po dvou dnech ničeho nedělání můj pracovník, který uklízí záchody, tak konečně šel pracovat. No, na to, že jsem udělal jednu chybičku, tak pořád moje reputace vzrostla o 91, což znamená, mám 327 reputace. Vydělal jsem si dalších 5000 penízků, 5000 goldiánků, nebo dolárků. A já bych klidně mohl, už mám tři upgradey, takže to je úplně v pohodě. Nicméně já bych mohl klidně udělat nějaký další upgrade. Co můžu udělat za další upgrade? Nemám nejmenší tušení. Ale ono to je svým způsobem úplně jedno, já třeba se podívám na ty, na decoration, protože v tuhletu chvíli nastává ta hlavní věc, proč vlastně jsem zapnul tuhletu mapu. A to je, že musím spustit event. Což znamená, to je hlavní věc, já nevím, jestli to tady někde je vidět, ne, tady to vidět není, tady to vidět taky není, nikde to tu není vidět, ok, dobře, nicméně, základní věc této mapy je, že musím spustit nějakou událost, event, který bude mít za následek to, že se mi lidi přijdou, což znamená, jelikož už mám 327 reputace a mám 513 decoration pointů, je to právný místo, máme pondělí, dneska večer bude pondělí, takže já na pondělí 6.4. naplánuju tady DJskou show, bohužel nemám 500 reputace, takže tohle to mě nezajímá, ale můžeme si pozvat DJ Erika, really? Lot of people say me I looks older than I really have. Because my breath is what do me older. Takže znamená, já si teďkon zaplatím DJ Erika. To znamená, že moje lístky budou dražší o 20. Kvůli tomu DJovi. Já tomu DJovi zaplatím teďkon 2400. Naštěstí se, že jsem ještě nic nedělal. Jakoby neto. Nekupoval, protože bych byl jinak v háji, kdybych to neměl. Čau, co to je? Vítám tě, Mobile Gamer. Tohleto je Disco Simulator. Já tu sám vlastním, nebo spíš vytvářím, můj vlastní disco klub a zrovna teďkon plánuju na pondělí 6.4.2015, že bude DJ show. Můžu, ad event, těch eventů já si se můžu zadat víc, takže mohl bych klidně i do Tuesday dát další event, popřípadě Wednesday dát další event, klidně můj DJ Erik by tady mohl být vlastně celotejdenní záležitost, takže nic jiného bych stejně nemohl dělat, ale musel bych mít na to samozřejmě peníze, a to jestli vydělám těch 2400, to dozvíme vlastně teďkon, co znamená, máme naplánováno, že na pondělí 6.4. budeme mít DJ show, mohl bych to naplánovat kdykoliv, na tenhle ten týden prakticky kdykoliv. I talk, you don't even have... Really? It's really how to say it? It's strange. A lot of people say I'm dead. Nevím, kdo to byl, ale bylo to někde tady na streamu, že ten týpek si myslel, nějaký klučina si myslel, že mi je přes 20. A když jsem mu řekl, že mi je 32, tak říkal, jo, takhle starý člověk a hraješ hry. But I have always been bad at... Yes, me too. I'm really bad in this discipline and I never tried. Never. Ok, dobře, máme tady DJ svou show, já myslím, že můžeme zapnout disco, protože, tak vidíte, máme tady DJ a už je za tím pultem, už se tam takhle hezky houpe, prostě úplně. No, co to máme vlastně puštěný? Jo, kyberrock máme puštěný. Zapomněl, co to vlastně máme puštěný. Teda, lidi pomalinku chodí do našeho klubu, je tady, ježišmar, já jsem neudělal ty kabinky, ahle, ne.
Když by bylo to 32. Něco řešičku štve, že jsem s tím YouTubem nezačal dřív, nebo já jsem s tím začal, ale kvůli práci mi to nevyšlo. Ale tak co se dá dělat? Hele, je 32, ještě toho mám hodně před sebou a já si myslím, že to je v pohodě. I'm glad that I don't ever have... To je taková ta věc, takový to. Pamatujete si, když jsme byli malí děti a bylo nám 12, 13 a chtěli jsme hrozně být dospělí. To byla blbost, co? For Felix, do you remember when you have 11, 12, you want to be older and have 20 years old? That's wrong thing, yes? Tak, pomalinku, ale jistě, začíná mi sem chodit čím dál tím víc a víc lidí a já bych asi musel přivolat dalšího sekuritáka. Naštěstí to už nebude potřeba. Zavoláme si sekuritáka, vyřeš tady toho spícího člověka, přece to nebudu dělat já, jakožto vlastník tohoto klubu. Je to přece naprostá blbost. Lidi mi tu tancujou, chodí mi tu na záchod, kupujou si tady pití, když nevím proč, jako mám hromadu barů. A další spící člověk, probudit, tancovat, kupovat alkohol. DJ tady. A něco se děje. A ticket please, yes. Tak. Musíme si dát znova větší problém. I want to be older and I am happy. I'm older, yes. Some people have it like this. Což znamená, tohle je nějaká Heidi Williams. Heidi Williams, ano, ticket owner, super, to by šlo. Pak expirace v roce 2019, v pohodě tam budeme v pohodě. Musí to být před 98, je to 86, takže tady nemusíme řešit už dny, protože to, co se mi stalo vlastně minulé, to bylo v pohodě. Pak tu máme, jestli je correct dates, na 18.4. Ale podívejme se na to. Tento ticket je až na 18.4. Asi Heidi si chtěla přijít na DJskou show, bohužel Heidi, máš lístek na špatný den, to bude až někdy jindy a tohle to prostě, je to sice do mýho klubu, ale je to až na 18.4. dneska je 16.4. Takže pryč Heidi, dostal jsem 20 reputace, kam Heidi odešla, viděl jsi někdo, neproplížila se tady někde nějakým bokínkem třeba na záchodech, ne, dobře, v pohodě. Přicházejí další lidi, tyhle ty dva sekuritáci to ještě pořád stíhají. To přichází ve 3 hodiny ráno do klubu. Nějaký spící člověk vyřešit. Počkej, co to bylo? Chceš na záchod? Tak si dojdi na záchod, ne? No tak stůj ve frontě, ano, přesně, stůj tam, ano, čekej, počkej. Vyřešit, já musím vyřešit tady tenhle ten repráček, mezi tím budeme tady to úplně gethina, budeme tady úplně šmírovat. A počkej, tady, rovnou si zajdi i sem. A... Gedin už se dostal na úplně... No tak už mi otevřete tu kabinku! Ne, zaseknu to! Ne, já se tam musím dostat! Tak asi tak nějak se to na tuto chvíli cítilo. But right now my girlfriend is taking care of me like I'm 15 years old. I think it's really, really nice. And you can say everything what you want. I think it's nice. And don't even try to tell me her mental... No tak běžte na záchod, ne lidi? Ale ne, já mám problém se záchodem. Já jsem říkal, že budu mít problém se záchodama. Mám tu málo záchodů na tolik lidí. Kolik mám v klubu lidí? Mám 57 lidí v klubu, ten chce na záchod. Vydrž chvilku, on si někdo dojde. A prostě budeš muset tancovat takhle. No tak asi tak nějak. Tak, další spící člověk, probudit. Další spící člověk, probudit. No tak, počkej. Jdi na záchod. No tak. Si, jako když od toho záchodu odejdeš, tak se nedív, že tam potom není místo. A teď už to... Proč ta ženská furt odchází? Běž na ten záchod. Nebo se tady stane něco špatného. Ale ne, záchody jsou... A už, dobrý, jo, dobrý, už se tam dostal, super, už stojí ve frontě. Já doufám, že to nepustí, fakt doufám, že to nepustí. I know you're talking about it. Yeah, it's... I know how you mean this.
Tak. Super security, jak mi tohle vyřešil. Máme tady poslední 3 minuty, 2 minuty, 1 minuta a skončil jsem. Mám si dokonce, mám to, jo, 6 tisíc, jak vidíte, za lístky jsem vydělal 4788, úplně super. A jak vidíte, v Los Palmos jsem udělal ten hlavní cíl, co jsem mohl. Druhá věc, otevřela se mi nová mapa, Trama, a otevře se mi novej manažer, Sylvie. Co znamená, my můžeme teď v tu chvíli pokračovat v tomto snažení se toho disco klubu. Nicméně, já se podívám do Milemanu a zjistíme, co vlastně nový manažer jakožto Sylvia umí. Barmani jsou o 50% rychlejší. Zajímavá věc. A alkohol se prodává o 20%. Víš, to zní zajímavě. Myslím si, že do příštího dílu, pokud byste to samozřejmě chtěli, by mohla být Sylvie. Takže kdybychom si dali takhle Sylvie a máme tady klub Cameo, kdy je to malý klub, klienti hodně pijou, jakože hodně pijou, a je tam vysoký nájem. To znamená, já musím mít po noci našetřeno 100 000 dolarů. Je to celkem zajímavý, určitě bychom se na to někdy mohli podívat, nicméně máme tady Dramu, což má Medium klub a lidi hodně tancujou. A finish night with two disco level, co znamená, musel bych mít reputaci, tuším, že tam je reputace 500 a disco point 500, možná 750, abych měl vlastně level 2 diska. Nicméně tohleto je hra Disco Simulator, já doufám, že jste si to dneska užili, že vás hra nějakým způsobem zaujala. Pokud ano, budu moc rád, když podpoříte můj kanál podle odběru, lajku či komentáře a že nějakým způsobem dáte vědět o mém kanálu i všem ostatním lidem, který třeba znáte, neznáte, ať už třeba na Facebooku nebo něco takového. To tady podotýkám asi úplně poprvé, protože byl bych opravdu moc rád, kdybyste mi pomohli se nějakým způsobem rozrůst ještě trošičku dál, takže byl bych moc rád, kdybyste třeba o mě řekli svým kamarádům, nebo třeba sdíleli nějaký mé video na Facebooku, nebo něco takového. Moc rád bych tohleto třeba viděl, kdybyste mi tím způsobem pomohli. Nicméně pokud nemůžete, nebo třeba nechcete, nemusíte, není toho žádná podmínka, já bych byl pouze jenom milé rád. Nicméně budu moc rád, když se přidáte taky na náš komunitní Discord, který je dole v popisku videa, kde se nějakým způsobem snažíme spolu komunikovat jako s lidma, s nějakýma malýma streamerama a tvůrcema. A já osobně tam mám takový svůj kouteček, kde se snažím psát alfa a beta testy. Teďkon jsem trošičku zklamaný, protože ne, že by alfa a beta testy nebyly, ale nebyl tam teďkon žádný, který by mě osobně úplně jako nadchnul, abych řekl, jo, tohle to chci napsat. Jsou tam takový blbosti, jako třeba, že hlídáte ovce a máte to nějaký tower defense a hlídáte to před hladovýma vlkama, nevím, co to je, jako mě to osobně úplně jako nenadchlo, já tam opravdu se snažím dávat jenom věci, co mě osobně zaujmou. Nebylo by to o tom, že bych se na to vykašlal, nebo že bych to nedělal, ale musí mě to zkrátka zaujmout. Tak jenom to k tomu, kdybyste náhodou řekli, že jste tam hrozně dlouho nic nenapsal. Myslím si, že to je 4-5 dnů, možná i víc, já nejsem úplně stejný. To je jedno, byl bych taky moc rád, kdybyste podpořili nějaký další malý streamery a tvůrce, jako například JohnnyH777, DanSCZ, YouTube, Auxialias, Klub Trhlé Kostky, Shoky a jeho šokorovoherní doupě. Pak tam máme Sucklemore, Drastík, Nikun, Sokol a Romance z E. Myslím si, že každý z těch kanálů, který jsem teď vyjmenoval, má něco do sebe, má tam něco super, co by vás mohlo nějakým způsobem zaujmout a mohlo by se vám taky samozřejmě líbit. To je pro dnešek ode mě všechno, já znova doufám, že jste se u tohoto dílu dneska bavili a že se tu s váma uvidím i zase příště. Mějte se zatím pěkně a čus čus!